Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jana Striková. Jana Striková, velmi rychle rozkvétající česká herečka. V současné době bych řekl na roztrhání, pokud je o vaše jaksi herecký využití, ne? Hrajete v divadle, v televizi, ve filmu, všude? Tak já hraju hlavně doma. Doma taky? Doma. V současné době jsem hlavně matkou. Docela ano, čerstvou. Máte dokonce syna Jáchyma, že jo? Přesně tak, já jsem se nechala inspirovat s dovolením. No tak to je hezký. Ano, ano. A tak jsem pořídila si taky Jáchyma. Ano, to je krásný. S váma. Já nemůžu stíhat všechno. Nemůžete. Kromě toho vařím ještě, ale... Viděla jsem, opravdu obdivuju, klobouk dolů. No, no, můžete si kousnout. Jo, děkuju. Nemáme ubrousky akorát, ale to nějak seženem. No ale tak máte toho hodně a do toho ještě máte. Jak je teďko Jáchym starý? Bude mu rok. No ale co mě na vás zaujalo, no a taky jsem zjistil, vyhrajete, že v konkurenční televizi v takovém jednom z těch nekonečných seriálů, kde dokonce mám partnera, dělá jeden z mých synů, že jo. Jak se s ním hraje takhle? No výborně. Jo. No, co vám mám povídat? Úžasný talent. Je vidět, že jste chytrá. Ano. No pak hrajete s Ivankou, že jo, ve Studiu 2. Fantastická žena. Já jsem rád, že vás konečně pozvali, taky přišel někdo, kdo umí promluvit, že. No, co jsem obdivoval v nedávné době, když Ivanka byla nemocná, tak vy jste za ní převzala její velkou roli a celý jste to hrála vlastně bez zkoušky na to sluchátko, což si myslím, že to může dělat jenom někdo hodně odvážnej teda. Ale myslím to jaksi lichotivě v tom smyslu, aha, že to je teda něco, co možná, nevím, jestli bych si troufnul. Jako no tak vy jste to nazval odvahou, já si myslím, že to je tak trochu drzost. No ní, no tak je ale pravda. Je, no velká drzost. Ale tak pan režisér Patrik Hartl říkal, že drzost se v tomhletom případě vyplatí, ano, tak pravda. Jsem to zkusila. No, ale dokázala, že jo? No tak dokázala, to, že to proběhlo, ještě neznamená no, ne, jak, že vás jo? Lidi nezmlátili v divadle. Nezmlátili. Tak to je vizitka, že to je docela dobrý. Ale vůbec jsem si všimnul, že vy jste takový ten typ herečky, co má ještě svoje, jak si bych řekl, na herečku nezvyklé racionální uvažování. Ale? No, někde jste zmiňovala, že jste si kdysi pro uklidnění počítala. To je pravda. No, tak to jako Ivanka by se také neuklidnila. Aby se si jako počítala, jako početní úkony jste si dávala jako... Tak to bych nezvládla asi. Jako na relaxačku. Já jsem si počítala Bělouna. Bělouna? Ano, pamatujete si Bělouna, ne? To jsou docela jednoduchý příklady. Já vůbec nevím, o čem mluvíte teď. No, to je František Běloun, to je autor takové knížky. No. Jo? Když se chcete hlásit na střední školu, teda alespoň za mě to takhle bývalo, teďka určitě už je to těžší mnohem, jo? Ale za mě... Byl Běloun. Ano, v pravěku prostě byl Běloun. Jo, to já nevím, v kterém období jsem to teda byl já. No, no ano. Jsi paleolit, no. To nevadí. Já myslím, že Běloun ještě nežil, když já dělal zkoušku. Asi ne. Čili já nebudu dělat Bělouna, že jo? Každopádně já jsem Bělouna dělala a protože jsem ho docela uměla, tak jsem ho vyučovala, toho Bělouna, jo? Jako matematiku Bělouna. Jako matematiku Bělouna jsem prostě doučovala, tím jsem se přiživovala na studiích. Ano, a tím jsem vlastně jakoby doučovala ty svý spolužáky, anebo prostě třeba někoho jako ještě mladšího, potom na střední škole. Když se někdo chtěl hlásit na gympl, tak já jsem ho připravovala. No a vlastně ten Běloun je úžasný, nebo vůbec ta matematika je geniální v tom, že prostě vy se jako snažíte. No, jo? To znám dobře, no. No a potom máte výsledek. No ale někdy byl bej, že jo? To je jedno. Ale máte hmatatelný výsledek, potom se to můžete ověřit třeba zkouškou a tak dále, což v tom herectví není. Jo, no, tady se pravdu. snažíte a žádný výsledek. Ne, to je pravda. Jo, všichni vás kritizujou potom prostě, jo. Nepravda, ne, tam není záchytný bod racionální. Žádný, přesně tak, když to jakoby v té matematice. Ale málo hereček se může jaksi uklidnit Bělounem. To je určitý váš dár. A tak zase se třeba dár. Můžou uklidnit alkoholem, nebo... Já vím, no, tak to pak už nespočítáte vůbec nic, ale... Teď třeba, když máte ty seriály, co se dneska dělají, což já považuji za hereckou nádeničinu, protože to je hrozně těžký, že jo? Učit se ty texty,
toho textu je plno, protože většina toho seriálu se mluví, tak máte na to nějaký rozvrh? Jako když máte malý dítě, tak jako ráno vstát a učit se? Ne. Ne? Vůbec nemám žádný rozvrh, nikdy jsem ho neměla. A sama jsem překvapená, co tam vždycky říkám. A učíte se dobře? Máte dobrou paměť? Jo, mám. Naštěstí jo, musím to zaklepat. Jo? Mm-hmm. Čili se to naučíte rychle, jo? Ano. No a když... Což samozřejmě teda jako se zhoršuje, jo, já teďka pořád ještě kojím, tak to IQ teda opravdu jde dolů. Ale zase prostě jde nahoru taková ta radost z toho. Jo, člověk je bezstarostnější, no, ty hormony pracují za vás, takže říkáte něco úplně jiného, ale prostě vám to nevadí. Ale víte co? Jo? To je čím to tady je... prostě, tady plácám a můžu prostě ze předu, ze zadu. Čím je člověk hloupější, tím má větší šanci být šťastný. Přesně tak, přesně tak. A to teďka já mám, tuhle tu úroveň. Jo, že jdete malinko intelektuálně dolů, přesně ale... Přesně tak, přesně tak. A všichni už mi říkají nekoj, to už jsem za to se vykašle. Říkám, ne, nemluvte mi do toho kojení, je bezvadný. A vy myslíte, že kojení nějak se snižuje? Určitě, to je dokázaný, to je dokázaný. To je dokázané? Ano, to je dokázané. Moje maminka kojila 5 dětí, ta by byla analfabetu. A to je vždycky na určitou dobu. Jo, jako jenom... na určitou dobu, že to klesne? Jako... Ano, jakoby vy tolik vlastně nevnímáte ten stres, jo, nemáte takovou zodpovědnost. No to jo, to chápu. Ano, a to je právě... To ta žena má takovou schopnost, aby chránila vlastně... Přesně tak. No ale tak tomu nemůžete říkat, že jak si intelektuálně klesá. No vlastně i tak. Jako... Jako opravdu. Jakože cítíte, že blbnete ně? Jo! A ulevuje se mi úplně jak v té pohádce ten Hanzlík, jo? Jak vlastně mu to jako odejde. Pamatujete no, si na to? Počkejte, úplně štěstí. A co tomu říká váš pan partner, jako? Když mu takhle před očima blbnete, máte radost teda, ale... On už si zvyknul. Jo? No ne, chlap asi nemá vůbec takovou věc, jo? Chlap to pak vezme na závěr komplet, ale... Že... Nechte mě přemýšlet. Jo, myslíte, že má taky něco taky, takového? Taky, myslím. Myslím, že po sexu se něco děje s mužem. Že tak, jak se uvolní. Po sexu? Ano, po sexu. No, že se něco děje s mužem? Určitě. Většina věcí se prostě, když žena, no. Jakoby tak nějak už s tím umí pracovat, což si myslím, že vaše žena určitě umí. S čím? No, s mužem. S mužem, jo, to je možný. Určitě. To je intuice, to není jakoby nic prostě, co byste se nastudovali, jo? Jo. Tak vlastně jako takový ty důležitý věci se mají řešit po sexu. Ten chlap si uleví, už ten stres, adrenalin tak jako ve stranou. A ta žena může prostě klást ty otázky, které normálně by rozčilovaly. Prosím vás. Ano. Je pozor, ona. To byl ostražitej v tomhle ohledu, ale... A můžete mi například nějaké takové otázky, jako, která je teda dobrá pro muže po sexu? No, organizační věci. Organizační věci zásadně po sexu, jistě. Normálně rozčilujou muže, že jo, prostě no, ne. Rozčilujou, no, ano, ale po sexu ne. Zdá se mi to po sexu obzvlášť krutý. Jak pro koho? No ne, ale jaký organizační myslíte? No, co se má udělat, co se má nakoupit. Jo, takhle, čili je po sexu a... Po krátké přestávce. Ano. Vy navrhujete říct, vymalujeme. Přesně. No a z hlediska vašich dalších zájmů, myslím, když hrajete a hrajete ve všech možných, máte ještě nějaký společenský zájmy, angažovat se jako herečka v charitě, nebo vy nějak zvířátka máte ráda, že jo? Mám. Psi, nebo co to děláte? Mám ráda všechny zvířátka, nedělám psy, dělám děti, jo. Dobře. Ano. No. Ale staráte se o psy? Starám. Jo. Starám. Taková reklama tady vlastně, tak já to můžu říct. Můžete, no. Můžu říct, tak to je fajn, protože já jsem vlastně si minulý Vánoce s přítelem, jsme chtěli udělat radost pejskovi nějakýmu. Rovnou řekli, že chcete udělat radost pejskovi? Pejskovi. Jo? A už jsme jednoho pejska měli teda, tak jsme si říkali, pořídíme si dalšího pejska. No a našli jsme si na internetu takovou facebookovou stránku, jmenuje se to Frbul Buldoček v nouzi. Já tomu teďka dělám šílenou reklamu na schopu, to říkám. Všim, ano, přesně tak. No a ta se specializuje na pejsky z množírny. Jo? Z množírny. A já jsem vůbec netušila, co to je množírna do té doby. To já vám potom vysvětlím. No a pořídila jsem si teda Fenečku, francouzského buldočka, která byla takhle z množírny. Chtěli jsme jí udělat radost na ty Vánoce, že se nebudeme dávat dárky a takhle tohle. Nakonec jsme teda zjistili, že
jsme udělali si velkou radost. Babeta už stála jako ojetý vůz v podstatě, abychom ji teda dostali z těch všech nemocí. No a na základě toho já jsem se dostala do téhleté kampaně proti těm množírnám a už budeme u toho, co to ty množírny jsou. To jsou v podstatě takový jako mega chovný stanice. Jo? Já nevím, jestli znáte způsob, jakým způsobem se chovají třeba slepice. V klecích jako strašně moc slepic, prostě... A záměrem je vypěstat hodně mláďat a prodávat je? Přesně tak. Jo. No a takže ta moje buldočka, ta žila předtím v kleci se strašně moc dalšíma nějakýma pejskama, takže ty pejsci neumějí pořádně ani chodit, neumějí běhat, oni mají takový jako třeba páteř úplně dolů, protože nemůžou... No tak to jste měli na policii, ne? No ne na policii, to jako, to je právě ten problém, že u nás je to taková pololegální činnost, jo. Není pořádně definovaný, co to ta množírna je a co je vlastně chovná stanice. No a když tam trpějí ty zvířata? No, tím se vlastně nikdo nechce moc zabývat. A vzhledem k tomu, že jsme máme prvenství Česká republika, v tomhle tom my jsme teda strašně dobrý. Máme hodně množíren. Máme hodně množíren, vlastně nejvíce v celé Evropě. Tak a distribuujeme ty zvířata hlavně do zahraničí. Aha. Oni jsou jako, jezdí v kamionech, celý kamiony, prostě zvířat odjíždějí, jako tam se prodávají bez očkování. Je to biznis. Je to biznis, přesně tak. A vy pomáháte tím, že teda se jaksi ujmete některého z těch zvířat z té množírny? Já jsem pomohla týhletý fence, která tam byla jako ta na rozmnožování, takže v momentě, kdy přestane se rozmnožovat, protože má zánět dělohy nebo nějaký jiný handicap, tak oni ji vlastně buď to zabijou. Aha. A když jsou hodně hodný, tak vlastně ji tak jako dají před tu množírnu a prostě ty lidi se jí nějaký, dobří lidé se jí ujmou. No a ta kampaň, kterou já zaštiťuju, tak ta se zabývá hlavně osvětou, protože v podstatě my chceme, aby lidi věděli, co to jsou množírny a jakým způsobem poznat vůbec nějaký štěňátko, jestli pochází z dobrý chovný stanice, anebo z množírny. No tak ta množírna to většinou je venku nějaká bouda teda, nebo to mají to v bytě? Venku, ne, v bytě ne, tak nějaký stodole. Když přišel na návštěv, měli tři psi, že bych si řekl, ale... Ne, to ne, tři psi to ne. A množejí se vám pejsci, dobře? A to je taky další věc, že vlastně oni se množí mezi sebou obvykle, takže jsou geneticky jako na tom špatně. No to bodejť. No čili to je teďko věc, v který se angažujete? Ano, ano. To je, vidíte, pro mě to objevný, já jsem o tom nikdy neslyšel, no tak ještě, že jste sem přišla. Děkuji za pozvání. Jana Strýková.